přivítat a věřím, že začátek školního roku především pro ty prvňáčky bude šťastný. Chci vám ještě říci, že pro všechny děti základní školy v září dokončíme nové hřiště s umělým tartanovým povrchem, které budou moct děti této školy využívat při výuce, ale i po škole samozřejmě. Tak já bych samozřejmě chtěla zachovat tady strážskou školu, kvalitní, s plným počtem dětí a s dětmi i rodiči a učiteli spokojenými. Pilář. Tak toho určitě všichni známe. To je tady. Od malička maminka ho nosila v tašce, dneska jsme na to vzpomínali, jak ho tady vždycky položila na křeslo. Veď Honzíku, ty jsi to školní dítě. Tak další. Já budu první Péťa. Dasková. No, já už nevím. Jak se jmenuješ? Já nevím, mami, jak se jmenuji? Resková Petra. Resková Petra. Filip Hora. Další dítě školní. Překážím tady? Ryšavý. Tak to je Lukášek Ryšavých, ale teda divím se, že je takhle ostýchavý. Teď mě vždycky na dálku zdraví, povídá a dneska se stydí. Radek Bartoň. Tak, Radek. Radek Bartoň. Lukáš Chytka. Výborně, ten se umí představit. Karolínka Šperlová. Taky známe už. Varunka Nováková. Robert Vatíček. Jirka Komárek. Jiří Komárek. Anastázie Pintová. Další školní dítě, paní učitelko, vy budete mít samý školní děti. Ježiš, nepřetěžujte ty učitele, jo, potom. Pepa Petráček. A to je Pepa Petrášek. Kamarád, tak dělej to naraz.
Čau, čau. Když jsi kamarád, tak dělej to naraz. Čau, čau. Když nála.